V tom autě. Tak je vidět, všichni jsou spokojení. Někdo by mě měl přilbu, nebo co? Jo, ale no, to bude asi takhle hlíně, protože to jsem chytil od tebe. Jirostě nespokojený. Ještě jsem si na to nezvyk, ale začínám si zvykat. Uvědomuji si, že ode dneška se špavec. Bude hůst, jen jako těch větších vln. Já jsem to testnul a říkal, že si tam můžem lajznout, tak teďka víme... Počkej, vy jste jeli po kraji, že? Ne, no tak oni jeli od toho, že? Ano, vy to teď už po kraji. Pepo! Pepo, jsem v záběru. Pepa vypadá jak Dejdar v té přílbě, jak hral toho hokejistu. Já jsem tak šťastný. Tak to už se, tady se začne ještě repete. Je to tady trošku vonkovitý. Takže snad bude nějaká sranda. Malinér ukazuje lepší tvář. A další to začíná. Průjezd druhým kolem. Na druhé straně jdou to krásné barážky. A opět nádherně se do nich přikrávali.
tu za tu někde. Takže tu je druhým kolem. No, poslední posádka je nějaká zmokvá. Ani nepozdraví. Musím natočit taky tebe, protože musím... Zlob se na mě, já musím klukům ukázat, jak on měli krásnou řidičku. Mezi tím osazenstvo přistálo, už to mají nacvičený. Pro mě rutina. Operace na kládání raftu. Hodnocení plavby. Žádu pro ramínka. Já to ramínko, neopren. Překříšte ty ramínka přes ten háček. Jo, ten neopren. Na to bundu, vestu. Přijel bych se ručnou. Přinesete nám všechno léto. Vodička, dáme ramínka. Vodičky jenom prosím vás oplátky. Já vám děkuji za plavbu. Zazvonil zvonec, pohádky, konec. A ještě přídavek. Zapomněli jsme na převlíkání. Poslední nám záběr na ty, kteří to všechno dali. Počasí je krásný, nikdo nespěchá s převlíkáním. Je to opalovačka. Se nám zase mračí.